Čus, jsme jméne The Gun CZ, vítám vás u takového challenge, co si je tady s mým bratrem. Čau, Čau. Já ještě svůj kanál nemám založený, ale dnes ho budu asi zakládat. Mimochodem, Mimochodem, buď bude tady, nebo tady na jeho hlavě, tady na jeho hlavu ho dám, tady na tuhle velkou šišatou hlavu ho dám. A jak se tam budeš jmenovat? to ještě nevím, Nevíš, to uvidíš. tak jdem na to. A máme tady 3 přísady. 4. Skořicový cukr, teda 4, pardon. Skořicový cukr, sůl, chili a nutellu. A máme tady v penálu, budeme losovat. Tak jdem na to. Kamenušky, jo? Tak jo, jdeme na 3. Raz, dva, na 3. Raz, dva, 3. Raz, dva, 3. Zase seš první. Ty kráso, ne. Počkej. Hele, to mi s tím říkáš. Chili. Maminko. Santa Maria, Santa. No už to nevyměňuj, holku. Nutella. Já jí měla předtím. Dělej. Skořice. Jo. Tak já si začínám, já začnu ne, s kořicí začnu. Ne, jak to bylo. Ne, s kořicí. Tak dělej. Nebo ne, já začnu čilat, to pak přebiju tou skořicí. Takže Říkám tady mám čelej. zápletku. Jasně. No já si ty čili nedám moc. Ty se zvlád. No vypadni. Kdo prohraje, mi dá ten. Meza? No pojď. A nic není, jo, kdy to všechno vypejcal. No klepej. Stačí! Náhodou Hogi si dává víc. No stačí. On má velkou říčku. No, z toho tam nemá, ale není Hogi. Já to rozsypal. Tak to mají smůlu. Tak si to dáš znova. Ať ti to klepne. A ti nasypu, jo? Hej, jestli tam bude moc, tak to má vyhodím. Hej, ty se po. Po kakao. Ano. Až po 3, 4 můžeš pití. Já mám tu dostat ještě jedničku. To je moje, to je svojí. A to dej mi tu jedničku. Čím Dobrý. začneš nutelou? Kali? Tak teď jdu já jdu na Další. sůl. Já jdu na sůl, jo? To dělej tím. Ne, Takže sůl. na říčku to nedělej. Nezvracej nám tady. Takže sůl. Můžeš. A zapij to, než je to vyplivneš jak předtím. Tvoje, já to mám v zubech. Pro vodu aspoň. Kávu? Vodu jenom dělej. To vlastně. Ale, Tak jdi na to skořit tvůj. teď jdu já na skořici, jo. Se. Dej mi ještě. Ty krása. Čau. To je taky můj brácha. Tyhle ta slova. Dobrý. Abych to tak uskutečnil. Ještě bych to přepl, ne? Ještě. Stačí. To mám mě nevím. 3, 2, 1, go. Tam se potýká. Nutella. Říčko mojí. Tlak. To je takový pátý, ty ještě včera byla celá. No to ti stačí. O, takovou žičku, takovou naběrá. Takže dobrý. 3, 2, 1, go. Mě hoří huba normálně. No dělej. On jí totiž nemá rád. Padej.
Kámo, to je takový humus. Oni nemají rádi. Ten mě pálí huba z toho chili. To je moc prostě. To je to. To je tak hnusný. Můžu? Máte všichni. Blá. Ty vole, čili bylo to nejhorší. Tak to bude asi všechno. Možná zítra dáme sourozenecký tag tady s těma dvouma ušatýma. Au. No běž, mazej. Nežer to. Hej, třeba to bylo celý, kurva. No, Tak. tak to asi bude vše. Mějte se krásně a čau. Právě se bácha. Nekopírujou, jo. Co jsem chtěl, no, takže, no, že zítra bude, se slajk, co, haha, že zítra bude možná sourozenecký, tak jestli tyhle ty dva budou chtít. No, a co to znamená? Tak určitě nám jeho channel do popisku videa, možná tam bude mít i tohle video, možná, Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. a jestli ne, tak si naserte. Což vážně kreten. Loučíme se s váma a Čau. čus!